Dobrý večer. Jste srdeční, že jsme přišli, že máte tu odvahu, všude nás strašně ze všech koutů, na nás leze covid. A vy jste to všechno překonali, dorazili jste, čím jste nám udělali velkou radost, protože nám nikdy až tak nešlo o ty masy, ale o vnímavé jedince. A to vy jimi rozhodně jste, takže děkujeme, děkujeme. Když svým oči přikrává tu zastěvý věž za sněženou vládání, já vím, s ní se smím dneska zítra zas, však já chci vzít tvou. Že na obrázku také nevoní, doma jsem, ten z obrázku se skládá. Je snadno přetržení, jako když se len za dlouhých večerů do té kénky zpřádá. Zamínko v kalendáři čas mi oznámí, je svůj, ten ty slunce praží. A oči se září mi, když tě vidím jít, však které znám, cestou odnáraží. Chci snít oči přibírat a přitom skoro utopit se v záplavě tvých vlasů. Dál v očích sem a rukou skutečnost si pro mě víc než hora to pasu. Je růže na obrázku také nebo ní, a sen, ten z obrázku se skládá. Je snadno přetržení, jako když se len za dlouhých večer do tenké nitky si přádá. Takže naše třídní, to se vztahuje především tato píseň k nemalé části naší kapely, která pochází z pedagogické fakulty a tam vlastně i ta kapela vznikla, tam ji založila a byl to právě Jirka Pančák, Mirek Matoušek. A ti další už nás opustili během času a nahradili je, to je skoro takový handlivý slovo, v dobrým slova smyslu, nahradili je tito tři mladíci, který vám posléze taky představili. Když chází k nám, tak přijde jasa, když chází k nám, tak hraje slovo. Každý ví, že naše přítní straší ráda maturou, straší ráda maturou. Dívku znám, metrem jezdí, tu dívku znám snad z kolejí. Ne, už vím, to je ta třídní, oči mé se usmějí, oči mé se usmějí. Thank you.
oči mé se pustí. Dívka, co mám, už není třídní, dívka, co mám, je paní má. Bluegrass bez lidské tváře. Protože z toho vždycky nám bolely zadky, z toho to cválání prérií. Pak přišla doba někde kolem těch 70. let, 75, 77, kdy náš bývalý kapelník objevil skupinu Seldom Seen a najednou jsme začali objevovat jiné příchutě bluegrassové muziky, kdy právě už nešlo o takovou tu tradiční dostihovou muziku, ale najednou začala být ovlivňována folkovou muzikou, beatem, dokonce rockovou muzikou, u Newgrass Revivalu a podobně. A to se nám to zalíbilo a tak jsme se tím nechali vést. Měli jsme naštěstí kolem sebe i v naší kapele Pavla Broušáka, výbornýho textaře, a tak jsme se vydali tou cestou bluegrassu s lidskou tváří.
Tak doufám, že se ještě nějaký čas počkáme na zimní bílé ráno, když už po ráno nám to taky klouže pod pneumatikama, byť vyměněnýma, ale čeká nás spoustu kilometrů za plnými sály po celé České republiky. A tak se těšíme, že to přežijeme a rozdáme radost Lukrasovou Urbou. Dlouhá míle. Kdy ten bluegrass byl ovlivněný spíš takovým rockovým nátiskem, tím se právě vyznačovala bezvadná americká skupina Newgrass Revival. Je to neskutečný, my v těch 70. letech a začátkem 80. let, kdy jsme je objevili, tak jsme se na ně dívali jako na mladíky, na hochy. A dneska už kluci mají po kariéře, jsou to všechno důchodci, kteří snad už ani nežijí. A tak skákal je zvláštní, jak ten svět se točí v těch kruzích a jak nový vzniká a ty starší, jak je semná, to je krásný, jak ten kolběh tak vyděší a nevynechává ani ten bluegrass. Takže to bylo sice takový pesimistický, ale já to vlastně vidím jako optimisticky, protože to je dobře, protože přijde se nový bluegrassáci s novýma nápadama a vy o to více budete bavit a když ne vy, tak vaše děti, vnoučata a tak dále. Sál mizí v očích, rytmový s námi točí, ve třech doma jedné dobré kouzlí.
Už jsem tady několik slov řekl. Bezvadně se o tom vyjadřoval lidský čas od času na portách, na celostátních portách. Miroslav Kovářík, který byl nositelem soudobé poezie a nenápadným způsobem vždycky využil toho davu 30 tisícího na Lochotíně v Plzni. A vždycky nenápadně tam podstrčil báseň, jestli si dobře vzpomněl, jestli si vzpomenu, tak třeba takovou. Překrásná kantiléna mizivého rána a průvod všede, jak mizící dým. Dolů mrtvá těla, co zbyla tu stouhy, jak výkřik, co zmokla ve sebičce lana. Kolem však zívají a nuda je burtí, prohledí svatých, prý burcuje davy. Co zbylo značení a krásy myšlenek, když pouta výchovy brání jim zaznít. Nespočítám nikdy svoje kroky.
štěstí, zpátky pod koutkem, lampa, která zhasne kránu jenu na měsíc. Zahledá perly v trávě, možná to může zpátky. Jako kapky stejný, nezmění od slunce ani mráz. Tou ulicí jde zase klobouk černý, nemozná pozdávky nikdo z nás. Opráví, není nikdo z nás, co vrátí zpátky hladkou tvář. Lampa, která zasne kránu, je měsíc, zahledá perly v trávě, možná to může zpátky. Zahledá perly v trávě, možná to může zpátky. Prosím vás, ale tenhle ten potlesk je takovej málo našťavený. My děláme, co můžeme. Vidíte, že já se tady... Oni taky. Ne. Flákáte to. Takže prosím vás, po další písnice se do toho popřete. Ať si tady udělám nějakou atmosféru, ať si kapku ty emoce pustíme, protože ty emoce teď jako pod těma rouškama schováváme. Nikdo nemá výraz, všichni jsme takový stejný, že jsme jsou takový ty... středověký ty, bychom ještě mohli říkat, sbíráme mrtvé, dejte nám mrtvé, to totiž říkali vždycky v tom středověku, když sbírali ty neboštíky, nešťastníky, které jako podléhly těm morovým epidemiím. Takže emoce. Tak prosím vám. Zasvím, policií kráčím na přeju synů.
jsem, když mám tě právě v myšlenkách svých. A doufám, že jsem i v těch dvorní textař Pavel Brušák a v tu dobu, kdy psal ten text, byl zamilovaný do jisté dívky, která se jmenovala. A bezvadně je zašifrované to její jméno právě v této písni Podej ruku snům. A když budete dávat dobrý pozor, možná, že na tu šifru přijdete a to její jméno se dozvíte. Takže dávejte pozor. Podej ruku snů. Podej ruku snů, už se žít u rozdíl. Zdechej okno otevřít, než půjdou dál. Text Pavla Brušáka a to je zase jeho výpověď, protože on to byl taková duše otevřená, svobodná. Když bylo nejhůř a chytli ho Komančové, že bez zaměstnání, tak začal lepit plakáty a v tu ránu zase byl zaměstnaný. Lepič plakát. Thank you.
ráno míchám, až tu, co mi občas líkne do trátu. Když přiblížím se k náruží, kde před týdnem jsem také stál, hned se vyhnou se kluci zvědaví. Starý děda zastaví se, pokývá, zas dá čas od času se poptá na zdraví. Dobře vím, kdo kde a který den zpívá, já vím, co v každém dně dávají. Děda Marusovlasá tančí a podívá, na triáku dívám se dívat potají. Jezdím tímhle městem každý pátek, bez ohledu na stav počasí. Ať už je dětský den, anebo svátek matek, plakát o slovo se vždycky přihlásí. Tak tamhle na vás má krásná slečna firmy Yamaha a nabízí nám motocykl sům. Ta podní, co se chystá svíknout do ná, ví, kde za roční vlak se schrání ve koupelní. Dobře vím, kdo kde a který den zpívá, já vím, co v každém dne dávají. Tančí jako divá, na to já podívám se dívat potají. Jezdí městem, ačkoliv se zmývá, a malé děti dlouze zívají. Nikde má Rusov láska, tančí jako divá, se k nároží, kde před týdnem jsem také stál, hned se běhnou se děti zvědaví. Starý děda zastaví se, podívá a zas jde dál, čas od času se poptá na zdraví. Dobře vím, kdo kde a v který den zpívá, já vím, co v každém dítě dávají. Děda Rusovlasá tančí jako divá, já podívám se dívat potají. Dobře vím, kdo kde a který den zpívá, já vím, co v každém kyně dávají. Někde má Rusov láska, tančí jako divá, na to já podívám se dívat potají. Všetko, s tím kýblema pidla, mastit si to tím ranním městem, tou mlhou, a Pavel by o tom mohl vyprávět, konec konců sdělil nám to svým textem. A kontra k Pavlovi byl Honza Turek, to není ten Turek od Fešáku, ale je to mostecký Turek, výborný básník, scénárista. V divadle Rozmanitostí dneska pracuje a ten byl pravým opakem toho Pavla. Ten dělal epický texty a Turek ten dělal lirický texty, takže to byly obrazy, barvy. No, poslechněte si Dívčí léta, sami posoudíte. No, ne, vlastně teď mám Mise Baby, takže já vás kapku mystifikoval. A pak vám to řeknu právě ještě jednou, protože dobré věci se slyší lépe dvakrát. Tak jo, babi. Dní se, baby. Spakuj si věci, které u mě máš, do pošty raní mi svůj dopis dáš. Dobře se mě už hej, že stejně na víc nečekáš. Od tebe lístek je rozbraný, jen slova prázdná, jak úsměv hraný. Dobře se měj, je už hej, vím, že stejně navíc nečekáš. Měj se, baby, oh, můj dík. Sladký baby, podej ti tiše, zanech nám si fajn. Okay. Včera byla zpěce jedno má.
jsem ti lhal. Baby, tak už běž pryč, vím, že stejně na lístě čekáš. Etika, ale to nebyl ani Pavel, ani Turek. To byli kluci z Prahy, kteří se jmenovali Chomouti. A s nima jsme zažili spoustu legrace právě na portách, kdy jsme dělali antiportu. Takže v Lochotíně v tom kotli, tam se to vařilo 30 000 lidí. A my jsme právě na výstavišti, na tom původním pódiu, dělali takovou antiportu s klukama. A nemůžu na to zapomenout, tak jsme tam dělali různý parodie a teď se tam kluci hrají takový Malčíček. A najednou Milda Totr ještě s Milošem Somrem zpoza těch závěsů vytančili úplně nazí. Pěkně v tom Malčíčku takhle tam vytančili celý tím pódium, ztratili se tam. No pak jsme se slíkli všichni a ti nejbližší řeky jsme skočili po hlavě. A dělali jsme blbosti, byla to antiporta, ty jako těch vlajek, jako co vždycky jako vlajkařů letí, nebylo tolik. Takže jsme se proti tomu trochu vymazovali. Byly to hezký časy a vím, že ještě hezčí časy nás čekají, takže nejen nás, ale i vás, to musíte vycházet. Schání a dívčí přání skrýš, být v létě znám a pláží být líných dní, jak narty růž být chvání, snad bych jí byl být. V 60. letech a spousta kapel
ji udělala v různých verzích a tak se muselo zákonitě stát, že i průžky si našli jednu zajímavou verzi a Baby Blue od Boba Dylana nacvičili, nastudovali, vysvětlí studijní typové. A to, co jsme nastudovali, to vám teď předvedeme. Baby Blue. Band. A tam máme několik klipů, pak tam máme nějaký záznamy z koncertů, spoustu povídání, protože ta historie sahá až do těch začátku 70. let. A je zvláštní teda, že jsme začali v minulém století a to mě připadá, jako kdybych skoro řekl před Kristem. Před Kristem. No a teď jako už je to 20. 21. století, a vidíte, motám to 21. i 27. století. A teď by bylo určitě nejlepší nějakým způsobem se s tím vyrovnat.
Tak jsme si řekli, že právě vem tónu pár by mohlo být jako to nejvhodnější, kdy jako vezmeme těch tónu pár a chrsneme mezi vás, mezi diváky, který na nás chodí tak rádi. Takže vem tónu pár, já si vezmu fukací harmoniku, jinou. To by mělo být, tuším, že... Vem tónu pár. A to byl takový majstrštík našeho dobřisty. A takže tohoto dobřisty, takže ten právě mám předvede, co všechno je možný na dobro zahrát. A venec kraje právě začne Radek Vaňka. Dobro! Je malířová paleta a já jsem na to byl opravdu už tenkrát velmi vděčný, že ji ušel přímo mě na tělo, protože já jsem jasně původem výtvarník. A nejenom původem, ale blázním s tím dodnes a asi už i s tím zemřu. A ta malířová paleta vystihuje mnohé mé pocity, barvy a i zážitky. Malířová paleta. Thank you.
Začátku nám byly inspirací americké bluegrassové kapely a na přelomu 70. a 80. let, jak už jsem se zmínil minulého století, jsme se rozhodli, že začneme dělat vlastní tvorbu a přišlo to v letech, kdy ta doba byla obtěžkaná různými novými směry, nejenom bluegrassové hudby, ale nová vlna reggae. A nemohl se to vyhnout ani nám a Jirka Pančap přišel se svojí písní, která se jmenuje Žebřík. A když jsme ji poprvé zkoušeli a hráli ve zkušebně, tak jsme se toho skoro až sami lekli. Ale pak jsme říkali, a proč ne, zkusíme to. A nakonec dá se říct, že Žebřík je vlajková loď pro dušek. A naprosto nás odděluje od ostatních kapel, které do toho experimentu nikdy nevstoupily. Takže Jiřina Panča, Žebřík. Raz, dva, tři. Až se nahoru vyšplhám, pak všichni ať se přesou, já budu zlej. Chápe nebývalý
Protože přes tuto píseň jsme našli americkou bluegrassovou skupinu, která si říkala Seldom Seen. Taky už dneska není v tom původním složení, má je své nástupce, hrají v tom někteří z dětí těch zakládajících členů. A ta písnička byla naprostý zjevení v té době, protože naprosto se taky vyčleňovala z toho ustáleného smýšlení o bluegrassu. A paradoxem to je, že až vlastně po 20 letech se stala hitem skupiny COP. My jsme s ní začínali teda už v 70. letech a vyhráli jsme s ní nějaký portu. Takže vidíte, že ty písničky jsou tak silné, že jiné kapely po mnoha letech z nich dokážou vytěžit to, co v nich opravdu je, cit, prožitek, sdělení. Když ublíží, bouře zraku dál.
ještě vyrušet s tímto chvíli. Seldom s tím se do nás opravdu brutálně zasekli a další píseň, která právě v těch dávných letech nás oslovila, byla s textem, který napsal také Pavel Brušák, a ten text měl název Dědova ruka. A my jsme s ním, s tou písní měli takovou zvláštní zkušenost, že v inkriminované době na prestižním pódiu ta věc vůbec nevyšla, takhle na mě ty kamery čučely. A Pavel Brušák byl náš kytarista, právě ten textář, místo aby zahrál předehru, tak tam hrál nějaký Rožnovský hodiny, něco takového. Vůbec nebyl schopen tam jako to dát dohromady. Ale postupem času, až jsme se ohlídli, tak bylo vlastně moc dobře, že nás z toho festivalu nevysílali, protože lesteří se za ten festival stýděli. Ale byl to kolorit doby a nechci to vůbec omlouvat, ale ani my jsme nebyli hrdinové a my jsme taky jako právě tuto píseň měli zaspívat na politické písně v Sokolově. Přesto všechno, co to mělo za negativní věci, byla to životní zkušenost. A ke zkušenostem nepatří jenom ty dobré věci, ale jsou to nějaké zkušenosti, které člověka, když má štěstí, ho někam posouvají. A já věřím, že nás to posunulo právě sem, že jsme dneska tady, že jsme se dali znovu dohromady, že jsme našli v sobě sílu a že se z toho opět radujeme. Dědova ruka. Thank you.
ještě v tom kontextu té politické písně. Jaká by to byla, kdyby to byl průšvih. Ale odstupem času je to krásný text a je to zajímavá věc. Jsme to rádi. A jedna z dalších takových lehce atypických skladeb od koho jiného než od Jirky Edy Pančaba je Hypochondr. Hypochondr tato píseň dokonce vyhrála nějakou celostátní soutěž jako nejlepší nahrávka roku. To se vyznamenali zvukaři z Ústeckého rozhlasu. Ale vlastně oni ani tak na tom neměli tu zásluhu, ale to byl vlastně náš úkol. Takový jako skromný jako skromný dovětek k tomu. Nebrdujeme tak vážně, jako v pohodě. Hypochondr? Štěstí, to si zapište za uši, štěstí je dobrá věc. Na kňuknu. Tři, jo.
přemí nás. Právě ještě mladí, kluci bouží kovádí, tež padá na uvědní nás. Štěstí je první dětský smín, štěstí je kytka v rukou tvým. Kdo má podobný, kolik obrady smín, kňáz na se vůbec neví. Prší a já jsem doma sám, prší do štěstí přední nám. Co kam běž, nevadí, kluci bouří dovádí, teď padá na uvědní nám. Jedna z jedenáct, nejsem sám,
my všichni s tebou krásou oddělí. Je nás, je nás, a já se tam, koho z nás oslovíš můj dělí. Takže Bluegrassový dvoreček v podání Jiřího Edy Prančama a Miroslava Matouška Matula.
to skvělý, zase někdy. Šetřte svěnce. Nevíte, na co je budete potřebovat. Takže to je i výzva od nás, ale takovým brutálním způsobem vás zase neutřeme. Takže my vždycky v těch dávných letech před Kristem jsme taky objížděli školy s programem, říkalo se tomu Mládež a kultura MAK. Tam jsme měli vybrané písně z různých světadílů, zákoutí, různých zemí, etnik. Ze všech světadílů. Ze všech světadílů, ano. Kromě Antarktidy. Kromě Antarktidy. Výjima Antarktidy. Ale já myslím, že i k tomu jednou dospějeme. A jedna taková píseň se jmenovala Žňová píseň z Nigérie. A to bychom vám rádi teď převedli. Ale to budete spolupracovat s námi, jo? Nemyslíte si, že budete jen tak sedět a poslouchat? Ne, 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 ne. Jedeme spolu, jo? Pěkně ručičky, pěkně připravíme a jedeme po stejný rytmus. A hop, hop, a štíky. Super. Představte si ty černoky, jak tam vzývají tu úrodu, ne? Bungu, bungu. Josef Savalala. Háčení, váčaj. Emura, maty, čača, emura, emura, emura. Oni, koluku, čača, aguto, aguto, koločo. Emura, maty, čača, omore, omore, apantieko. Emura, maty, joj, čoj, čoj, joto, jaj, daj. Yeah.